Zlatý bos, který chodil bos. Pavel Ryba, muž, který Čechům prodal drahé kovy za 10 miliard. To čtu titulní stranu této knihy a vlastně tím představuji dnešního hosta. Pavle, já vás tady vítám, děkuji, že jste přišel. Já děkuji za pozvání, Petře. Jak se představujete sám? Co máte na vizitce? Obchodník se zlatem, prodejce zlata, distributor zlata? Jak se jmenuje ta vaše práce? Já vizitky nepoužívám. Já jsem je před několika lety přestal používat, takže mám je historicky načištěny v kanceláři, kam téměř nechodím. A zjistil jsem, že vizitky je strašně špatně dávat. Mm-hmm. Takže já se považuji, že jsem normální člověk a prostě mojí prací je potkávat se s lidmi, povídat se s nima, poznávat je. Takže já už si ani neříkám obchodní ředitel nebo zemský ředitel nebo zakladatel společnosti Golden Gate. Tyhle ty věci jsem úplně vyndal z toho slovníku, takže já jenom poznávám zajímavý lidi, potkávám se s nimi, oni se se mnou chtějí poznat, protože věří nebo cítí, že asi jsem schopen vést nějaký zajímavý rozhovor, který si třeba odnesu nějaký úhel pohledu nebo je obohatím něčím. Takže vždycky jsem před asi 3 lety zrušil. Říkám to, protože se mě lidi ptali, s kým teď budeš natáčet. A říkal jsem, s největším českým obchodníkem se zlatem. To je tak pravda. A největším evropským obchodníkem se stříbrem. To je jako prakticky je to pravda. Kdybychom šli do detailu, že poměřujeme to zařazení toho člověka v té společnosti nějakou takovouhle škatulkou. Takže ano. To je pravda. Ano, založil jsem a vybudoval největší firmu v České republice na drahé kovy. Jsme dokonce největší v retailu na stříbro v Evropě. Takže to je pravda, ale neříkám to o sobě. Jmenujete se Golden Gate, ta firma, to je Golden Gate CZ, akciová společnost. Ano, ano, ano. Když se díváte na to, co se děje s ekonomikou v důsledku karantén a omezení, tak si takhle mnete ruce a říkáte si, ha, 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 to se nám to bortí, to budeme prachatí, to bude fungovat, všichni budou chtít zlato. No, musím říct, že takhle to není. Je to velmi, jakoby, těžká pozice z toho, jak vnímáte tu společnost, protože asi člověk nedělá věci pro peníze. Kdyby dělal člověk věci implicitně pro peníze, tak musí být v životě nešťastný dlouhodobě. A to je důležitá věc, co říkáte. Já si myslím, že spousta lidí, právě když jsem se bavil o tom, že budu mít největšího obchodníka se zlatem, tak si to hned promítne, tak to je někdo, kdo má rád peníze. To je někdo, kdo se zlatem se obchoduje pro prachy. Ono to je o nastavení vůbec toho člověka jakoby z hlediska výchovy, z hlediska hodnot. Já si myslím, že pokud cokoliv děláte implicitně pro peníze, tak to pokřivuje motivy a pohnutky, proč to děláte. Já s vámi souhlasím. Tím nechci říct, že peníze nejsou důležité, to v žádném případě. A podnikání je ze své podstaty o tom, aby jsme dosahovali nějakého zisku udržitelného, dokázali jsme dělat rozvoj toho oboru, v kterém podnikáme. Takže peníze jsou v tom důležité, ale osobně to mám nastaveno tak, že ty peníze jsou odměnou za dobrou práci, kterou odvedete, za přidanou hodnotu, službu, za nějaký nový prostě inovaci nebo pohled na tu danou problematiku. A pokud se soustředíte implicitně ne na to maximalizovat obrat nebo zisk, ale maximalizovat přidanou hodnotu nebo tu službu té společnosti, komunitě zákazníků, kterou oslovujete, tak peníze s tím logicky přichází. Takže já si ty ruce úplně nemnu, protože ano, naplňuje se to, že cyklicky docházíme do krize, která by byla i bez covidu. Covid jenom je nějaký akcelerátor nebo odhalovač nerovnovách té ekonomice a společnosti. Takže člověk jakoby na jednu stranu někde v pozadí říká to, co jsem tady říkal 5-10 let, o čem jsem přednášel, psal články, se naplňuje. Ale radost z toho nemám, protože samozřejmě faktem je, že máme větší obraty, faktem je, že dosahujeme větších zisků. Ale je to možná jako 10% toho, co by mi dělalo radost, protože logicky ekonomika není o vzorečících o číslech. Moderní ekonomie udělala podle mě ohromnou prostě zvěrstvo v tom oboru jako takovém. Je to věda, která by měla být méně o matematice, víc o vztazích té společnosti. A pokud trošku rozumíte těm ekonomickým principům a chování se jednotlivců a dopadů různých věcí do společnosti, tak si jste vědom toho, že spousta lidí přijde o střechu nad hlavou, spousta lidí přijde o práci, spousta lidí může zemřít v rámci nějaké covid pandemie. Spousta investorů přijde o své peníze, protože investovali mylně, byli třeba pomateni tím, že byly nulové úrokové sazby, to znamená projekt s 2%, 3% návratností vycházel, ale to nebyly přirozené úrokové míry. Takže samozřejmě v globálním pohledu prostě jakákoliv významná recese nebo ekonomický problém znamená často desítky milionů životů, který někdo ztratí na té zemi. Takže já z toho radost nemám, mě to prostě radost nedělá. Byť ano, jsem teď v uvozovkách na té správné straně, že máme přirozeněji
ten biznis dělaný, protože si všichni uvědomují, že jsou reálná rizika ve společnosti, reálná rizika v ekonomice, reálná měnová chybná nastavení a ty se nějak musí vyřešit. Takže k tomu zlatu samozřejmě trošku lidé začínají utíkat. Vy jste takhle úplně tím jako klidným hlasem říkal strašné věci. Přichází krize, lidi přijdou o střechu nad hlavou, lidi přijdou o práci, možná někteří zemřou. To jsou strašné věci. Jste přesvědčen, že takhle to je, že prostě nastává krize? Já jsem o tom přesvědčený už několik let, že musí přijít krize, že bude dalekosáhlá. Myslím si, že bude ta největší od těch 30. let minulého století. Myslím si, že to je neodvratitelný. Samozřejmě moderní centrální bankovnictví se snaží posunout, snaží se vyhladit průběh té krize, ale ty nerovnováhy, které centrální banky udělaly v posledních desetiletích, jsou tak extrémní. A ta společnost je tak zranitelná. Ona není zranitelná pouze ekonomicky, ona je zranitelná i tím, že zejména v Evropě my jsme byli mnoho desetiletí vyjmuti z toho přirozeného stresového prostředí. My jsme nezažili od španělské chřipky pandemie na území Evropy. Zažili jsme extrémní hojnost a blahobyt. V mnoha ohledech klesla nám extrémně úmrtnost. Nezažili jsme tady, pokud se bavím o střední Evropě, od druhé světové války válku. Balkán nepomíjím v 90. letech. Přestali jsme se umět o sebe postarat. Kdo dneska z chlapů dokáže zastřelit zvíře, stáhnout do vkůže. A takový ten pocit, stát může za to, že mě se nedaří dobře. Takže, my jsme velmi zranitelná jsme velmi zranitelná společnost. To prostě jsem přesvědčený, že jsme nějaké základní dovednosti ztratili. Neumíme žít mimo komfortní zónu, neumíme žít v nějakém stresovém prostředí. Napadá mě Taleb a kniha Antifragilita. Jednoznačně, geniální díl. Geniální. No. Takže touhle optikou prostě proto mluvím o tom, že ty dopady budou pravděpodobně velké. Pan profesor Bárta na jednom rozhovoru u Oboda mi říká, pane kolego, co nás dělí od zvířat, tak jsem přemýšlel. A mám rád biologii, a on říká 3 dny bez jídla. Ano. Prostě, ano. To jsou věci, které prostě si člověk musí uvědomit. A teď nechci, aby to působilo negativně. Já prostě pouze beru, že cyklicky by měly přicházet a je to důsledek, to není, že si to přejeme, je to důsledek nějakých politických, ekonomických, monetárních rozhodnutí, nějaké krize, jednou větší, jednou menší. A když jsou ty krize velké, což je jednou za mnoho desetiletí, to není každých 10 let, tak to má dalekosáhlé dopady do života mnoha milionů nebo stovek milionů lidí po celém světě. Od těch 30. let to je mnoho desetiletí. To, jako to by mohlo vycházet. A pojďme to rozpléct. Já si dovedu představit, že někdo se na to dívá a říká, no jasně, chlapík prodává zlato, tak nás všechny straší, abychom si koupili zlato jako komoditu, která prostě nepůjde s hodnotou dolů. Tak pojďme to rozpléct, ať se dostaneme k tomu, na čem stojí tyhle ty vaše úsudky. Zmiňoval jste, že stojíte na správné straně, jestliže investujete do zlata. Zmiňoval jste, že centrální banky pokřivily trh. Zmiňoval jste, že společnost je křehká. Vyberte si, odkud to začneme rozplétat, ten váš názorový systém nebo ten váš úsudek, který dospěl k tomu, co jste před chvilkou říkal. Toto, o čem jsem asi nejvíc kompetentní mluvit, protože nejsem sociolog nebo psycholog nebo nejsem historik, tak už můžu mluvit o těch dopadech do té společnosti z hlediska křehkosti, komplexity těch systémů, těch procesů, nebo toho, jak už moc nejsme schopni se sami o sebe postarat, ale to, o čem bych asi, kde bych to začal rozpletat, je to moderní centrální bankovnictví. Tam si myslím, že jsme velmi globalizováni se vznikem moderního centrálního bankovnictví, zejména amerického Fedu počátkem 20. století v roce 1913, tak jsme se dostali do situace, kdy centrální banky rozhodují celosvětově o nejdůležitější ceně v ekonomice, a to je cena úvěru. Prostě rada moudrých, jejich pár, stanoví úrokovou míru na úvěr pro celý svět díky globalizaci přes americký dolar. Samozřejmě bylo postupem času od toho do roku 1913 vyndáno jakýkoliv brzdný mechanismus toho měnového systému. Dneska nic není vázáno na zlato, není tam žádný ten... Já vám zvolím skákat občas do řeči, abych to jakoby zjednodušil jazykem člověka, který není ekonom. Ano. Brzdný mechanismus je nějaká objektivní hodnota, která by byla vázaná k platnosti peněz, což by byl právě zlatý standard nebo prostě vazba dolarů ke zlatu. Ve chvíli, kdy se dolar zcela vyvázal od zlata, tak v tu chvíli zmizely brzdné mechanismy. Pochopil jsem to správně. Ano, je to tak. A když to řeknu úplně jednoduše, tak klasický zlatý standard, a tím nejsem zastánce klasického zlatého standardu, jenom ho popisuju, jak fungoval, bylo o tom, že vy jste nemohl vytvořit víc peněžních měnových jednotek, víc dolarů, než kolik jste držel fyzicky toho zlata. Takže pokud byl směnný kurz 1 unce zlata rovná se 20 dolarů, tak vy pokud jste nenashromáždil jako bankéř víc uncí zlata, než kolik jste jich měl, tak jste nemohl udělat víc 20 dolarů v oběhu papírových nebo jakýchkoliv šekových, úvěrových, jakýchkoliv jiných.
A to vás brzdilo v tom, abyste nemohl říct, uděláme záplavu dolarů a nafoukneme bublinu na akcích, na nemovitostech, bublinu na inflaci ve společnosti nebo kdekoliv jinde, protože jste byl zabržděn tím, neseženu zlato, nemůže být víc peněz. Když něco nemám, tak to nemám. Tak. Dneska se dá vytvořit zápisem elektronickým do účetní knihy libovolné množství dolarů, tak jak cvakám, tak můžou skákat miliardy a dokonce skáčou dneska. Že? Takže jde o to tempem. Znát to správné heslo k tomu správnému počítači a probojovat se k tomu stolu legální cestou tedy v rámci postupu. Říkal jste, že centrální banky určují hodnotu úvěru. Mohl byste to trošičku jenom upřesnit, aby si člověk v tom udělal jasno? Je to cena úvěru. Cena úvěru je dána nějaká úroková míra. Takže jestliže prostě centrální banka řekne, že ta základní úroková míra bude například 7% nebo 6%, tak nemůžete mít v té ekonomice nebo v tom bankovním systému úroky nižší než je těch avizovaných třeba 6% centrální bankou. A vy tím logicky ovlivňujete jednak množství úvěrů, které v té ekonomice vzniknou, a jednak ovlivníte množství peněz, které v té ekonomice budou putovat. Protože je-li úvěr drahý, vysoký, úroková sazba, méně lidí si půjčí, protože nebudou dělat biznis, který nebo neobrátí ty peníze tak, aby vydělali, a tím pádem se ten biznis nebo vůbec ekonomický tok změní jedním směrem, je-li levný, tak i chudší lidé došáhnou na půjčky, na hypotéky, na úvěry a mohou tím pádem rozběhnout podnikání s větší mírou rizika, která ale je smrtelně vázaná na to, že ten úrok nesmí vzrůst. Tak. Chápu to tak? Tak, že kdybychom měli třeba tu 6% úrokovou míru, tak nebude žádný developer v Praze nebo kdekoliv jinde stavět developerský projekty, který mají návratnost 4 nebo 5%. To by byl sebevrach. Protože nevydělá ani na hodnotu toho úvěru. Nevydělá ani na ten úvěr. Musel by mít návratnost třeba 8, 9, 10%. A pak by ty 2 až 4% tvořili jeho zisk. Přesně tak. V momentě, kdy úroková míra bude nula, on si půjčí za procento v nějaké euro úvěr v nějaké bance, tak samozřejmě i návratnost 3 nebo 4 nebo 2 nebo 3 % mu matematicky vychází. Samozřejmě ta záplava těch enormních peněz do té ekonomiky způsobí nějakou konjunkturu, nějaký boom v nějakém oboru, například stavebnictví nebo boom hypoték. Takže samozřejmě vám exploduje nějaké odvětví, které ale samo o sobě není životaschopné, protože ta zdravá úroková míra pravděpodobně by bez zásahu centrální bankéře ležela jinde, ale s 0% sazbami to teda vychází, proč bychom to nepostavili, a logicky do toho naženete masu, naženete lidi, kteří kdyby byla hypotéka za 8, za 9%, pravděpodobně by neprošli scoring. Zůstali banky, by v nájemních domech, v nájemných bydlení. Samozřejmě ceny nemovitostí by byly třeba poloviční, byly by třetinové, protože se méně lidí si to může dovolit, trh tedy má menší poptávku, tak, rozumím. A nevznikaly by ty nové peníze, které by tekly do toho trhu nemovitostí, který tlačí ty ceny nahoru. Takže samozřejmě bychom žili prostě v prostředí, kdyby stojí třetinu nebo polovinu než dnes. A mělo by to návratnost, kterou to má mít, třeba 6, 8, klidně 9, 10 %. A co je důležité, nevznikaly by ty chybné, mylné investice v té ekonomice, které momentálně ta krize odhaluje. Spousta developerů může například zkrachovat. Spousta firm na operativní leasingy může zkrachovat, protože je prostě neudržitelné, aby auto za milion si lidé brali za 8-9 tisíc korun měsíčně. To prostě nevychází. Ano, v nulových sazbách za určitých podmínek ano, ale v tržních nikoli. A co je důležité, spousta těch lidí, kteří nerozumí těm základům nějakého toho fungování peněz, tak oni podlehnou té klamavé reklamě, bydli ve vlastním, nevyhazují peníze z okna, jdou, vezmou si hypotéku za 1,8%. Což zní skvěle, to jsou levné peníze. Levné peníze, to je skvělé. Nebuď hlupák, půjď si. Ano, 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 přesně. Splácej to ve vlastním. Ale ten člověk si neuvědomuje, že je smrtelně závislý na tom, jestliže se během těch 20 nebo 30 let zvedne úroková míra, protože například dojde třeba k nastartování inflace během nějakého období, centrální banka bude muset zvedat sazby, mu skončí fixace, tak najednou ta exponenciál, ta úročení je strašidelná. Jestliže máte platit z 3 milionů 2%, je to 60 tisíc ročně. Jestliže z 3 milionů máte platit 6%, je to 180 tisíc ročně jenom na úrocích, nikoli na splátce úvěru. Tak to je první věc. A druhá věc, což si ti lidé neuvědomují, tím, že ta záplava levných peněz teče do té ekonomiky, bavíme se momentálně jenom o jedné malinkaté množině, to jsou nemovitosti, tak ještě donutí toho člověka, který má relativně nízký příjem, dostane na hypotéku ne protože by byl bohatý, ale protože mu někdo uměle snížil úrokovou míru, tak ten člověk je nucen kupovat historicky nejdražší cenu nemovitosti. Takže on kupuje drahé aktivum s mizernou návratností, externě ho financuje, takže ještě to je pákový obchod, je to
obchod na dluh. A sám ještě stojí mnohdy na špičkách, aby každý měsíc vyšel s tou splátkou. Tip-top vychází a to jenom proto, že si vzal hypotéku za 1,8. Takže je to něco, kdy to může vyjít v prostoucím trhu nemovitostí, v tom, když dál budou sazby dole, nebo nedej bože, za posledních 20 let spousta lidí nakoupila právě tímto způsobem nemovitosti. Tak také před 20 lety byly úrokové míry v České republice okolo 13%. A ne na nule, že jo? Takže ten matematicky to vycházelo. Jestliže jste za doby měnové krize Václava Klause měl dokonce krátkodobě sazby k 20% na několik dnů. A vy jste tu hypotéku v druhé polovině 90. let startoval na 13%. A teď vám vlastně od té druhé poloviny 90. let klesá z 13-14% až na 1,5%. No tak logicky to vychází, že jo? Těch 20-30 let. Že? Fantastický deal, bezrizikový. Ano, ano. Tady ano, byl bezrizikový, tady je rizikový. Teď začínáme na těch 2%, ale kdo ví, na jaké sazbě budeme tak za 20 let. A ten byt, který dneska kupujeme za 6 milionů, tak stál 1,5 milionu. Takže to je prostě strašně si důležité uvědomit, že to jde proti sobě. Že? A to přesně ilustruje to, vlastně to, o čem jsme se bavili, kdy pak kdo dosáhne na jakou hypotéku a jaký to má vliv na ten trh, který se... To se projídá do všeho, do automobilového průmyslu, do hotelnictví, prolíná se to prostě do spotřebitelských návyků toho člověka. Samozřejmě jsme velmi zranitelní jako společnost, že jsme si zvykli na to mít všechno hned. My nejsme zvyklí pracovat a šetřit, odpírat si něco z té životní úrovně, aby jsme si teda na něco, co je pro nás opravdu cenné a hodnotné, ušetřili. A pak jsme si to koupili a užívali jsme to. My jsme se zvykli na to, že se na to můžeme půjčit kreditní kartou, že si na to půjčíme levným stavebním úvěrem, hypotečním úvěrem, že si všechno pořídíme hned, protože je záplava těch levných peněz. Je to fantastické opojné, že jezdit autem za milion, za milion a čtvrt, které mi někdo za 8, za 9, za 10 tisíc korun měsíčně. A když to nepůjde, tak jim to auto vrátím. No co? To je, ona se vlastně rukou ruce s tím ztrácí i určité vědomí hodnot. Protože když tu věc, na kterou táta vydělával 20 let, já koupím takhle, a když to nejde, tak jim to dovezu zpátky. To je přece... Tak, takže já to chápu, že jsme k tomu sklouzli, jsme pohodlní. Změna i důstojnosti. Já se omlouvám, že vám teď zkážu do řeči, mi tak došlo, že i ti předkové by řekli, když už jsem si teda na to auto půjčil, tak přece nepřijedu, abych řekl, já to nedokážu splácet, já jsem špatně odhadl své schopnosti. A pro něj by to byla ztráta sebeúcty. V dnešní době velcí ministři, máme tady, mě napadá jeden konkrétní ministr financí, kterého jsme měli, tak měl firmu, která zkrachovala a bez problémů říkal, no však jsme to zavřeli, no co? No. A samozřejmě, než říct těm kamarádům, hele, já na to auto nemám, tak to často ti lidé řeší tím, že se chytí do nějaké té dluhové pasti. Že? Někde si půjčí nějaký spotřebitelský úvěr, někde od někoho si to vytlučují jinou půjčkou, aby ještě na tu splátku měli, protože je to ostuda o to přijít. Že? A už se rozplítá nějaké soukolí zranitelnosti toho člověka v tom systému. Konec 90. let, mluví se o tom, že zlato jako investiční nástroj ztrácí smysl, jeho hodnota je relativně nízká, okrásně roste akciový trh. Česká republika prodává své zlaté rezervy, část svých zlatých rezerv. To vypadá, že teď se dostáváme zase do opačné situace, kdy se nám to prohazuje. Tak ono, ten cyklus opravdu je cyklem, když se budeme o tom delším cyklu, všechno má své cykly, i v té přírodě to známe a neznamená to, že krize je něco, co je implicitně špatné. Krize v té ekonomice je vlastně ozdravný mechanismus. Pokud proběhne normálně, pokud proběhne normálně, která vlastně má jenom napravit ty nerovnováhy, ke kterým jakoby za ta uplynulá desetiletí došlo. Protože pokud tady vznikly úplně obory, které vznikly na dotacích a to dotacích doslova, a to je úplně kapitola sama pro sebe, která je o tom by někteří lidi ve vedení této země mohli zajímavě pohovořit. Tak se nebudeme se bavit o dotacích z evropských fondů a ze státního rozpočtu. Ale určitou formou dotace je právě to, že centrální banka řekne, úvěr bude za 0%. To je ohromná míra dotace, kterou tam samozřejmě do toho ten centrální bankéř vloží. Tak pokud vznikla ohromná část podnikání a investic na nepřirozených dotacích a jsou to neudržitelné projekty v nějakém krizovém období nebo normalizaci úrokových sazeb nebo nárůstu inflačního prostředí, tak ta krize má způsobit to, že mají zaniknout ty chybné investice. Má zkrachovat firma, to, co není života schopné. Má zkrachovat ten, kdo si nezodpovědně půjčil, má zkrachovat ten, kdo nezodpovědně půjčil, má dojít k nějaké vlně defaultu, nějaké vlně prostě odepsání těch špatných investic, má se přesměrovat ty výrobní kapacity od těch méně ziskových projektů k těm ziskovějším, takže to je vlastně ozdravný proces. Samozřejmě politik se ho snaží jakýmkoliv způsobem
odvrátit, protože to je bolestivý proces. Krachující firma znamená lidé bez práce, nespokojení voliči, volají na politika, jak to, že se tomu nezabránil, a najednou tam máme i jinou než čistě ekonomickou souvislost. A ona funguje taková trojice, nechci říkat svatá, přesvatá rozhodně není, ale to se vybudovalo za to poslední moderní centrální bankovnictví a tu roli státu, že vlastně spolupracují tři součásti velmi intenzivně, a to je to moderní centrální bankovnictví, které má ten neomezený šekový účet, kdy může vytvořit neomezeně peněžních jednotek. A když jdeme do historie centrálních bank, tak centrální banky vznikaly hlavně proto, aby pomáhaly financovat deficitní výdaje státu. To byl hlavní důvod, proč vznikaly centrální banky. Sekundárně věřitel poslední instance, sekundárně stabilizace toho soukromého bankovního sektoru. Na té další straně je ten stát a samozřejmě politik. A tyhle tři se extrémně potřebují, extrémně se jako pomáhají a vytváří to prostředí, aby mohly fungovat, aby se nějakým způsobem dokázali přerozdělovat moc, udržovat prostě ty klíčové karty, s kterými se hraje prostě v té ekonomice, v té společnosti, a navzájem si pomáhají. Vidíme to, že když je potřeba, aby stát měl deficitní výdaje, tak zatlačí na centrální banku, ta sníží úrokové míry, nebo se spustí nějaká vlna kvantitativního uvolňování, což je nákup aktiv centrální bankou. Ve skutečnosti nakupuje ta centrální banka státní dluhopisy toho státu. Který... Čímž vlastně leje peníze do toho státu zpátky, jenom jinudy. Zpátky, jinudy, že jo, přímo, nepřímo. Jo, takže jsou to prostě propletené věci. A nemá smysl se podle mě rozčilovat, jestli to je morální, nebo to není morální, jestli je to správné, nebo to není správné. Protože se to prostě děje. Děje se to, my to nejsme schopni dokonce změnit, ale pak, že tomu alespoň trochu porozumíme, a je to velmi zajímavé téma, není to nic složitého, tak se na té osobní úrovni můžeme začít chovat jinak. Že třeba nebudeme mít všechny peníze na penzi u toho státu, kde nás jako nutí tím penzijním připojištěním kupovat ty státní dluhopisy. Nebo nebudeme všechny peníze jenom v bankovním systému. Budeme nějak diverzifikovat, nějak se chovat jinak než ta široká masa, která jednou za těch mnoho desetiletí přichází v těch krizích o to své bohatství. Pane Rybo, vy zastáváte tradiční systém přístupu k penězům a k dluhům, jestli tomu dobře rozumím, a nelíbí se vám grantový a dotační svět? No, je to tak. Je to tak. Je to tak. Pozor, neznamená to, že někdy dluhu nevyužiji. Jo? Může být dluh, který může pomoct rozjet firmu, může být jakoby správný. Je důležité, na co ho používám. Určitě by neměl být dluh používán na spotřebu, což velká část těch dluhů třeba na vánoční dárky, na dovolenou. Tak řada lidí to má v rodinném jako rozpočtu, takže na dovolenou, na dárky si bereme úvěr, no, tak to je úplně tragédie. Že jo? Samozřejmě stát spoustu těch peněz neproinvestovává, ale projídá, prorozdává voličům před volbama. Jako nějaká třeba jednorázová dávka nějaké konkrétní cílové skupině. Porozdávají se s přáteleným firmám v rámci dotačních věcí. Není to směřováno plně na investice, ale spíš na to, aby jsme se měli lépe. To znamená, přilepšili jsme si. Ale takže neznamená to nutně, že každý dluh je špatný dluh. Je často velmi správná věc. Jdu podnikat, mám projekt, který má návratnost, potřebuji do něj investovat, vlastní zdroje nemám, očekávám, že ten projekt má návratnost 20% ročně, jdu na ten svobodný trh, řeknu, hele, mám tady ten business plán, potřebuji půjčit peníze, pojďme si zvážit rizika, zvážit přínosy. Já jsem si na rozjet firmy Golden Gate musel půjčit peníze, takže když jsem tu společnost zakládal, ano, vzal jsem si úvěr, ano, měl jsem spočítanou nějakou návratnost, naštěstí se to povedlo, takže ta návratnost byla spočítána dobře, peníze byly splaceny tomu, kdo nám peníze půjčil, a projekt nastartoval. Takže není to implicitně, že dluh je vždycky špatně, ale měl by trh určovat, jaká bude výše úroku na tom úvěru. Na tom tržním prostředí se podstupuje, oceňuje to tržní riziko, to, jestli ten projekt má nebo nemá návratnost, a nemělo by tu cenu toho úroku v té ekonomice určovat ta centrální banka, která řekne, teď je to za nula. Tak to zkuste všecko. A pojďme dělat jakékoliv investice, jak kamkoliv ty prachy nalijem, hlavně, aby neklesla nezaměstnanost, hlavně, aby... Ať nemáme průšvih politického typu. Takže vy voláte po návratu odpovědnosti k dluhu, ano, a vnímat dluh jako nástroj, který má svoji moc, sílu, význam a riziko. A takhle k němu přistupovat. A já jsem zodpovědný za to, abych já byl schopen splácet svoje dluhy. Nikdo jiný, žádný stát, žádný politik, žádná centrální banka. Je to moje věc. Tak, kdybychom všichni byli zodpovědní, to je další risk, který v té společnosti dneska chybí. Lidé nejsou zodpovědní, nechtějí zodpovědnost. Oni nejsou ani svobodní, s tou se pojí ta zodpovědnost. Zdáváme se svých svobod výměnou za předvolební koblížek a pikantní guláš. Vy říkáte to jako fakt jako velký věci. Říkáte, lidé nejsou svobodní. To bych s vámi úplně nesouhlasil. Jako, že se o nějakou část svobod
obvod jako připravujeme, vzdáváme to, jo. Ale když se podívám na tu celou zeměkouli, tak si pořád říkám, v Evropě ta svoboda, to je hodně, to je furt krásné. Určitě v porovnání to, kde jsme byli před 200 lety, 300 lety, 150 lety, kde jsme byli ještě před 40 lety. Teď jsem chtěl říct, v této zemi i před 30, no ne, 40 opravdu 40, takhle. No. Jo, to jednoznačně ano. Na druhou stranu, svobodu můžeme vnímat i v tom širším kontextu. Mm. Nemusí to být jenom to, jestli mám svobodu slova, nebo jestli mám svobodu vyznání, což nám bylo odpíráno, že jo, před 40 lety. Ale já myslím opravdu tu svobodnou společnost a toho svobodného jednotlivce, kdy já vnímám, že se svobodou se pojí ohromné množství osobní zodpovědnosti. A já už vám asi rozumím. Promiňte, povídejte. Takže v tomto ohledu myslím. Ve chvíli, kdy si člověk vezme 5-6 dluhů, hypotéka, úvěr, půjčka, leasing na auto, svobodu ztratil. Absolutně ztratil svobodu. A je velmi zajímavá kniha, která se jmenuje Dluh prvních 5000 let, jestli jste ji četl. Mám ji doma. A tam je krásně popisované, jak dluhy napříč dějinami lidstva stály v pozadí spousty šílených zvěrstev, které lidi dělali ne proto, že by sami byli tak ohavní, ale pod tlakem toho dluhu opravdu měli pocit, že jim nic jiného nezbývá, a tak do těch ohavností prostě aktivně vstoupili. Takže vy jste to vztáhl už úplně na ten dluh, což je správně, svobodu ztrácíme. Ale další věc je to, že my se zdáváme nějakých dílčích svobod výměnou za nějaké sociální nebo jakékoliv jiné společenské výhody nebo jistoty. A to, co je důležité, spousta lidí prostě se nechová plně zodpovědně, tak jak by se chovat mohl. Já jsem třeba velký propagátor podnikání. Vím, že všichni nemůžou podnikat. Vím, že zaměstnanci jsou nezbytní pro chod společnosti, pro chod státu, pro chod firem. Také máme zaměstnance. Ale už na tom příkladu toho zaměstnance je vidět, že to je obecně člověk, který je ochoten se vzdát nějakých svobod, nějakého času třeba, protože 40 hodin pracovní doba, nedá se s tím nic změnit, nějaké nařízené týdny dovolené, nedá se s tím nic změnit. Je tam relativně jakoby nesvobodný přístup k tomu, jak mohu tu společnost ovlivňovat, tvořit, jakým způsobem můžu dávat nějakou svoji mentální, jakoukoliv časovou pracovní inovací do té firmy. Samozřejmě mám méně zodpovědnosti s tím, protože když ta firma zkrachuje, když se ten projekt neprovede, když udělám průšvih za mnoho milionů korun, tak moje zodpovědnost je 4,5 násobek hmotné mzdy. Takže už jenom tím chci poukázat, že ta svoboda má i jiné významy, než pouze definovat nějakou listinou práv a svobod v nějaké legislativě, a jsme ve velmi svobodné společnosti, z tohohle hlediska se máme dobře. Tak myslím, ta osobní jakoby svoboda a zodpovědnost, a to nám chybí samozřejmě i při správě třeba těch financí. My důvěřujeme tomu, že ta banka to s náma myslí dobře. My důvěřujeme tomu, že ten systém je dobře nastaven. My věříme státu, že se o nás postará, pak nám nějaký finanční poradce vysvětlí, že se o nás úplně nepostará, demografická křivka, spočítá nám důchod, jaký budeme mít, protože se nechováme úplně... A člověk na tu částku kouká, nevěří svým očím, jak je to málo. A protože se nechováme úplně zodpovědně a úplně svobodně, jo, tak on nám řekne, tady mám pro tebe špičkový produkt, bude si spořit do státních dluhopisů, je tam nějaký státní příspěvek, tím ten stát láká toho kupce, toho občana, aby teda investoval do těch státních dluhopisů. Protože kdo investuje do dluhopisů s 0% výnosem při nejvyšší ceně, že v té situaci, která je blázen, pokud by rozuměl ekonomice. On ji nerozumí, stát řekne, hele, až 230 korun z 1000 korun děti náhle zpátky, tak ten člověk to udělá. Podle mě to není zvážené rozhodnutí, nemá všechny stupně informace, není úplně zodpovědné, a najednou ten člověk se dostává do zranitelné pozice na druhou. Dostává málo peněz. Dluží státu, který dluží státu, který tak. Dluží sám sobě vlastně. Vlastně my jsme státu půjčili peníze, že jsme mu dali to sociální připojištění, to jsme museli to pojištění zaplatit ze zákona, takže nám snížil životní úroveň. Není to, že by stát schraňoval ty peníze pro mě, on je hned přerozdělí v tom průtučném systému. Říká dokonce, že mi nedá to, co tam dávám, protože nebude. A pak nás vytvoří systém, kdy říká, tak si musíš spořit na tu penzi, ale my potřebujeme udat ty státní dluhopisy. Tak my vymyslíme systém, jak tě nalákat na to, aby si koupil nějaký finanční produkt, kde kupuješ ty naše státní dluhopisy, kdy teda k tomu, kdo nám přiznal, že nebude mít peníze, si dáme ty úspory na tu období, až on nebude mít peníze a já nebudu mít peníze. A to zase ztrácím svobodu. A není to podle mě úplně zodpovědné chování. Takže když by člověk porozuměl těm základům toho, jak fungují peníze, bankovní systém, jaká je role státu, centrální banky, toho politika, kdo má jaké zájmy, jak ten systém je nastaven. A já neříkám, že ho musím změnit, možná toho nejsem spíš schopen. Spíš se v něm zorientovat a podle toho sám fungovat. Spíš se v něm zorientovat a umět v něm fungovat. Tak si možná řeknu, že například o ty své peníze, což je jedna z věcí, která nám může určitou míru svobody poskytnout, ale omezenou, samozřejmě ne neomezenou, tak je možná budu v rámci té své správy nějak diverzifikovat, nějak s nima zacházet,
abych byl připraven na různé scénáře, inflační, deflační, bankrot státu, nebankrot státu a tak dále. Hned si to řekneme, jenom ještě, abych zase zhrnul to, co jste říkal teď. Já jsem měl nachystanou otázku, protože jste se toho předtím dotkl a vy jste mi na ní teď už odpověděl, že jsem chtěl se zeptat. To je česká verze. Chtěl jsem se vás zeptat. Mně osobně se nezdá příliš jako rozumné šetřit si na důchod těmi nástroji, které se nabízejí, protože nevěřím, že na moji generaci, já jsem ročník 73, populační expoze Husákovy děti, takže nevěřím, že na to obrovské množství nás, až půjdeme do důchodu, prostě budou peníze. Takže na důchodové spoření vůbec nevěřím a na důchod se snažím spořit si jinak. A vy jste mi tedy odpověděl, že to potvrzujete, tady to. No, já to potvrzuji. Určitě je potřeba... Máš subjektivní názor. To byl... Absolutně souhlasím a chci, aby to tady zaznělo. Je potřeba dávat lidem informaci, je potřeba si spořit na penzi, je potřeba prostě vytvořit rezervy. Nikdo se o nás nepostará, je to na nás. Nikdo se o nás moc nepostará, jo, a je to na nás. Ale když víme, že ten stát se o nás nepostará a on se o nás ani postarat nemůže, ono to jako matematicky nevychází. On prostě reálně ty peníze mít nebude. Reálně mít nebude. Chlup na dlani nenajdu. Tak, takže musím tím pádem přijmout tu zodpovědnost za to postarat se o sebe sám. A přijde mi velmi bláhový, aby člověk si neudělal nějaký základní obrázek o tom, jak fungují základní investiční nástroje, jak fungují základní mechanismy v ekonomice, bankovnictví a ve společnosti. Aby udělal co nejkvalifikovanější rozhodnutí, do kolika hromádek a jak a v jakém poměru bude si vytvářet ty rezervy na penzi. Určitě to není správně do jednoho místa, do jednoho, do jedné věci tady ani do na věčné časy. Ani do zlata. Mm-hmm. Dobře, dobře, pokračujte. Diverzifikace je základ správy majetku. Že? Mm-hmm. To není o tom, že jedna jediná správná věc a všechno ostatní je špatně. To by bylo velmi špatně takhle komunikovat. Takže a chci právě jednak vést k tomu, aby ti lidé získali informace, aby se na ně udělali svůj názor a vytvořili si nějakou rozumnou investiční strategii, kterou v čase samozřejmě musíte trošku upravovat vzhledem k tomu, co se děje ve společnosti. Za období toho dospělého člověka, od těch nejmé tomu 20-30 let do těch 70, kdy měl byste si teda vytvořit peníze na penzi, rezervy na penzi, nebo na jakékoliv jiné investice, chcete kupovat nemovitost, abyste bydlel za levno, až budete v penzijním věku, postaral se o děti, tak vás vlastně cinknou 4 stavy v ekonomice. Zažijete zcela jistě deflační epizodu, zažijete zcela jistě inflační epizodu, zažijete nějakou konjunkturu, růst, hojnost, míra, blahobyt, kdy ta ekonomika roste a daří se jí. To jsme žili doteď. A zažijete recesi nebo krizi. A to... Ta brzo asi přijde. Ta začíná, že jo. A to neznamená, že nějaká z těch věcí je špatně, nebo že si ji máme vyhnout. My si ji nevyhneme. Prostě všechny ty 4 věci, minimálně jednou, některé dvakrát nebo třikrát, se vám za těch 40-50 let toho vašeho investičního horizontu, toho vašeho věku, prostě toho životního cyklu prostřídají. A vy musíte vědět, která aktiva se hodí víc do kterého toho scénáře, kdy je lepší být zajištěn proti inflaci čím, pravděpodobně to nebude státním dluhopisem nebo korporátním, je v tom lepší třeba zlato. Naopak v prostředí zase ekonomické konjunktury jsou výhodnější akcie, takže měl byste prostě vědět, jakým způsobem to udělat. A třeba teorie permanentního portfolia, kdy máte zastoupeny hotovost, akcie, dluhopisy, zlato v tom portfoliu a měníte ty poměry, dovažuje to portfolio, že když vám něco významně naroste, tak to odprodáte částečně, vyberete zisky, dokoupíte to, co nejvíc pokleslo v tom koši. Je nějaká logická správa toho portfolia, kdy začnete plout tím systémem jakoby trošičku jinak než prostě ta masa a dokážete přirozeně překonávat třeba inflaci, být odolný vůči krizi. Takže doporučujete mít část peněz ve zlatě, část peněz v dluhopisech, část peněz v akcích, část peněz v hotovosti, sledovat vývoj trhu a když něco hodně poklesne, tak to nakoupit. Když něco hodně vystoupá, tak to prodám. V opačném pořadí. Co vystoupá, prodám a za ten zisk koupím něco, co je v tuto chvíli dole. Tak. A v těch delších časových horizontech se mi to pak zase zpátky potká. A jinak neodprodáváte všechno, ale odprodáváte nějaké nadhodnocení. Takže kdybyste si řekli, chci to mít po čtvrtinách, když to velmi zjednoduším, tak pokud vám něco o více jak 30% ten košík jakoby se nadhodnotí, tak byste měl odprodat a ponížit to o 30% pod ten optimální stav. Pravděpodobně je to nadhodnocené, takže vyberete z toho zisk, odprodáte to tak, abyste to o těch 30% vzhledem k té čtvrtině zase podhodnotil a dokoupíte to, co v tom daném koši vašem nejvíce pokleslo.
A to je třeba velmi jako jednoduchá metoda, kterou když budete dodržovat desítky let, tak budete mít velmi stabilní portfolio oproti akciovému trhu, který dělá fantasticky vyrůst a taky umí fantasticky poklesnout. Mm-hmm. Jinak já jsem mentálně hodně akciový. Baví vás akcie. A je to filozoficky jedna z nejsprávnějších investic, protože dlouhodobě může přežívat firma na trhu jenom protože přináší přidanou hodnotu společnosti, inovaci a produktivitu, za což jste odměňováni dividendou, růstem hodnoty společnosti a čímkoliv jiným. Takže já jsem i filozoficky hodně akciový investor. Je to správné, tvoříte jo, jako podnikatel. A kdybyste takovýhle portfolio dodržoval, tak když ho dáme do nějakých 40-50 letý řady, tak budete mít zisky téměř podobné jako na akcích, budete mít mnohem menší volatilitu, mnohem menší poklesy v tom portfoliu. A je důležité, že vám bude fungovat i v tom scénáři inflační, i v tom scénáři deflačním, i v tom scénáři ekonomické krize nebo v tom scénáři ekonomické konjunktury. To jsou také jednoduché třeba věci, které kdyby si člověk trošku nastudoval, a o tom budu mluvit dokonce 22. října na ekonomické konferenci onlineové Vyšehradské fórum, takže určitě prostě bude možné přes nějaké naše sociální sítě nebo někoho se dostat na tu konferenci, tak tohle téma tam budu ho rozebírat zhruba ve 30 minutách plus nějaká diskuze s nějakýma historickými datama, analýzama. Dám to určitě do popisky pod to naše video, aby se lidi mohli vydat, kdyby jakékoliv to téma, to se obracím na diváky, posluchače, kdyby jakékoliv to téma někoho zaujalo, chtěl vědět víc, bude tam jednak odkaz na tuto knihu, bude tam odkaz i vlastně na YouTubeový kanál, kde máte různá vyjádření k různým ekonomickým situacím i na to Vyšehradské fórum. To, abyste se nebáli, že když to teď nerozebereme, že se k tomu nedá dostat. Takže to téma tam třeba budu rozebírat a to je opravdu velmi robustní dlouhodobá strategie, jak si na osobní úrovni, dokonce bez fondových struktur, jste schopen spravovat svůj majetek. Od jaké částky? Myslíte, že třeba když někdo má třeba naspořených 100 tisíc, že už to má smysl diverzifikovat po 25 tisících a začít sledovat dění? Já si myslím, že je potřeba diverzifikovat téměř od jakékoliv částky. Samozřejmě je potřeba umět se taky zorientovat, jestli teďko nás čeká spíš v období, kdy bude krize, období, kdy díky těm experimentům, jak zachraňovat ekonomiku, může propuknout inflační epizoda, takže je prostě plus minus ty třetiny, čtvrtiny by člověk si měl to portfolio nějakým způsobem rozvrstvit. Osobně bych teď ponižoval v tom portfoliu například dluhopisy, protože úrokové sazby už asi nižší nebudou. Už jsou i záporné. Když úrokové míry na dluhopisech klesají, tak cena dluhopisu je na maximu. Takže historicky kupujete nejdražší dluhopis vůbec, co dluhopisy existují, s tím, že asi výnos bude už jenom jako horší, když se úroky vydají nahoru, což bude pravděpodobně po období inflace, kterou můžeme reálně očekávat, tak hodnota toho dluhopisového portfolia se vám zhroutí. Takže bych třeba podvážil trošku dluhopisy v tom portfoliu. Naopak, byť cena zlata v posledních měsících trošku začala růst, tak je pod hodnotami z maxim roku 2011 dluhopisy, akcie, nemovitosti. Všechno je významně výš, než bylo v roce 2011, takže bych možná v tom koši teď krátkodobě nadvážil to zlato. Stříbro má ještě větší podhodnocení vzhledem ke zlatu než na stříbře, ale pořád bych jakoby diverzifikoval, pořád bych to nedával do jednoho košíku a držel bych tu strategii, že na nějaký roční dvouletý bázi si to portfolio dovažu, vybírám zisky a dokupuji podhodnocené. Pojďme teď konečně už vlastně do vašeho oboru. Já jsem si říkal, rozhovoru vyložené o zlatě s vámi jsem na internetu našel docela hodně, tak jsem si říkal, že bych to nechtěl klíčově opřít o zlato a že bych spíš chtěl nahlédnout do té vaší ekonomické filozofie, jak uvažujete, jak koukáte na svět kolem sebe. Ale určitě to zlato nechci vynechat. V dnešní době, no zlato, pokud se nepletu, před krátkou dobou překonalo 2000 dolarů za unci, to je šílený nárůst. Přesto byste i teď ještě nakupoval zlato? No, ono se dotklo těch 2050, 2060, pak skorigovalo zejména v tomto týdnu zpátky pod těch 1900 dolarů. A 1920 dolarů bylo historické maximum z roku 2011. A zlato se zachovalo přesně, jak se zachovalo, když zachránili centrální banky před krizí ten svět. Takže od toho roku 2011 zlato klesalo až do roku 2016. Akcie vylítly do povětří, že jo. Teď začalo to zlato trošičku růst. A potom vypuknutí covidu a bezprecedentním disku peněz, snížení sazeb, lezde úplně do záporu. Logicky zlato začalo růst, takže posledních pár měsíců trochu rostlo. Trochu, opravdu trochu, to bylo pár desítek procent. A dostalo se vlastně teprv na hodnoty z roku 2011. Takže samozřejmě ono jakoby není tak levné jako před dvěmi lety, ale vzhledem k tomu,
že akcie jsou na historické maximum nebo poblíž a od toho roku 2011 nepřetržitě v podstatě rostly. S nejnižší dividendou nebo jednou z nejnižších vyplácených dividend vůbec v historii akciového trhu. S velmi vysokým PE ratio, to je poměr toho, kolik, jaká je cena a výnosu té akcie. Vlastně jak moc drahou kupujete tu akci vzhledem k té roční návratnosti. Je to jeden z nejdražších akciových trhů vůbec v historii lidstva tímto ukazatelem. Tak chápu, že jako by lidi rádi kupovali unci zlata ještě za 30 tisíc korun, a ne za 50. Což ale, fakt není dlouho, to jsou tak ty dva roky, co unce zlata bylo kolem 30 tisíc. To jsou necelé dva roky. Takže ano, chápu, ale je to vlastně, nejméně to vyrostlo za posledních 5, 6, 7 let. A já třeba nemám rád úplně oceňování zlata, nebo akcí, nebo nějakých jiných komodit, nebo nemovitostí v dolarech, nebo v eurech, nebo v korunách, protože vy oceňujete to investiční aktivum peněžní jednotkou. A na té peněžní jednotce dochází k velké iluzi. Jestliže mi dokázal Fed za 3 měsíce zmnožit o téměř 40% tu peněžní zásobu, vytvořit to, co vytvářeli 200 let, tak oni skoro o třetinu až dokonce téměř ke 40% jakoby namnožili, tak já poměřuju zlato, akcie, nemovitosti, komodity dolarem, kterého je mnohonásobně víc, to znamená, nemusíte jeho být jako... Patrně půjde dolů. A to byla klasická otázka, kterou já se na nějakých konferencích kladl v posledním období. Jestliže vám v posledních 2 měsících rostly kryptoměny, rostlo vám zlato, rostly vám nemovitosti, rostly vám akcie, rostly vám dluhopisy a rostly vám nemovitosti, co klesalo? Dolar. Hodnota peněz. Hodnota peněz. Protože jinak není možné, aby to všechno pořád rostlo, jinak to nejde. A to bylo období posledních 3-4 měsíců. Všechno rostlo, je jasné, že klesá kupní síla peněz. Proč? Protože se jich udělala záplava. To je prostě jenom nějaký... To se jednou musí překlopit. To jako a to se musí překlopit. Musí se to překlopit. Takže určitě já se snažím lidi hledat v tom, aby jsme nekoukali na věci pouze z hlediska ceny. Protože cena nemusí být vypovídající. Mm-hmm. Při hyperinflaci jsme všichni miliardáři, ale určitě jsme chudí. To si pamatujeme ze Zimbabwe, kde vycházely ty trilionové bankovky a stejně si toho člověk pořádně nic nekoupil. Takže důležité je hledat ty hodnotové toky. Takže třeba když najdete nějakou férovou cenu, kolik uncí zlata má stát akciový trh, kolik uncí zlata má stát nemovitostní index, kolik uncí zlata má stát nějaký koš komodit, nebo cokoliv jiného a oceňujete vlastně ty věci mezi sebou tou kupní paritou, nikoli dolarem, eurem, korunou, tak jste schopen odhadit tu inflační iluzi. Mm-hmm. A inflace není pouze růst cen v obchodu, ale ta monetární inflace je to množství těch peněz, těch peněžních měnových jednotek, které různými agregáty sypou ty centrální komerční banky do toho systému. Takže vy jste schopen potom třeba zjistit, hele, zlato sice je na 1900 dolarech, je to vlastně jakoby tam, kde bylo v roce 2011, ano, je to s rokem 2011 nejvyšší cena na zlatě. Takže tehdy se to lámalo, tehdy už... Tehdy to... zase začalo to klesat, ale teď, když se podívám, kolik uncí zlata potřebuju na nákup akciového koše, no tak je zlato mnohem levnější než v roce 2011. Kolik uncí zlata potřebuju na nákup dluhopisů, tak je zlato levnější. Takže podle vás zlato ještě poroste. Takže zlato má ohromný potenciál pro růst. Ohromný. Protože ty nerovnováhy nebyly ještě narovnány. Takže třeba 2 500 dolarů za unci. Tak jako zkusme to tak od stolu střelit. Budu to brát, že to není jako konkrétní prognóza. Nechci... Máš pocit? No, není to úplně pocit, byť to samozřejmě pocit nelze oddělit od té mysli, od toho intelektuálního pochodu, který sobě každý člověk odehrává na denní bázi, ale i z hlediska analýz, i z hlediska poměřování měnové zásoby a měnové báze versus toho dolaru versus cena zlata a jeho množství a tak dále, tak já si myslím, že férová cena na zlatě, kterou prostě v nejbližších 2-4 letech prostě budeme schopni vidět. A teď vím, že mnozí řeknou, chce prodat. Já nechci prodat. Bude mezi 8 až 15 tisíci dolary za tu jistou unci. 8 až 15 tisíc. Tam by měla být. Tam by měla být ta férová cena při nějakém tom v horizontu několika jednotek let. A je to v horizontu jednotek let. Ono to vypadá, že to jsou čísla, která jsou hausnumera, ale ono, jakoby my máme neskutečné množství těch peněžních jednotek všude jinde. Vemte si, když by se jenom 20% třeba toho kapitálu z akciového trhu odstěhovalo do zlata, no tak jsme na 20 tisíci dolarech za unci. Mm-hmm. Kdyby jenom tohle se stalo. Vemte si, že máme gigantický objem v řádu mnoha bilionů dolarů
které jsou jenom v korporátních dluhopisech, které jsou dneska velmi toxické. Velká část je spotřební koše Američanů a Evropanů. Velká část jsou nemovitostní projekty. Jsou to dluhopisy, kterým začíná padat rating, že jo? Jsou v tom biliony dolarů, které logicky budou hledat nějaký bezpečný přístav. Když se podíváte, že penzijní fondy nemají zainvestováno ani 1% ve zlatě, kdyby prostě řekli, chceme tam dát 2-3% z toho celkového majetku, který celosvětově spravujeme, tak cena exploduje, protože vy to zlato nejste schopen namnožit. Zlata je limitní množství. Jeho limitní množství. Jo. Takže když se podíváte jenom na tu měnovou bázi, která je na nějaké úrovni, kterou Fed natiskl, a že to zlato teprve jakoby dolezlo na to, kde bylo před 9 lety, že toto explodovalo exponenciálně, tak jenom to dorovnat, to máte dva grafy, které si dáte do sebe, by měla ta cena skončit někde mezi 8 až 15. $15,000. Mm-hmm. A také třeba férové ocenění akciového trhu Dow Jones ve zlatě za posledních 150 let je 6 uncí zlata za akciový trh. Dneska jsme zhruba na nějakých 16, 17, 18 uncích. Mm-hmm. Jo, při tom, když byla bublina na zlatě, zlato se stává bublinou, že jo, při té vrcholu té paniky. V 80. letech tak to bylo 1:1. Když byla bublina na zlatě při krachu, měřeno akciemi samozřejmě, ano. Při krachu New Yorkské burzy, když burza padla o 90% v roce 33, došlo k devalvaci amerického dolaru, takže dolar v úzovkách ztratil tu kupní sílu ke zlatu, ten kurz se změnil z $20 na $35 za trojskou unci, tak to bylo méně než 2 unce zlata na ten jeden akciový trh. Tak prostě zase tohle to vám říká, jestliže dneska potřebuji 18 uncí na ten akciový trh. Mediánová hodnota je 6, při těch bublinách na zlatě to bylo 2:1, tak ten prostor pro růst ceny zlata nejenom, že je cyklicky logický, ale je ohromný. Důležitá věc, kterou nechť zazní i úplně transparentně, vy podporujete investice do fyzického zlata. Žádný produkt vázaný na zlato, žádná finanční mechanika vázaná na zlato, ne. Koupit si cihličku, koupit si unci zlata. Přesně tak. Vy jste, Petře, zmiňoval antifragilitu od pana Taleba. To je vynikající ekonom, filozof. Ten člověk je fascinuje, jak moc je sečtělý a jak moc je komplexní z hlediska toho všeho. A principem té diverzifikace z hlediska té fragility, té křehkosti těch společenských systémů, ekonomických systémů, v kterých žijeme, je diverzifikace nejenom s ohledem na změnu ceny, jestli něco půjde nahoru, něco bude klesat, kdy diverzifikace v tom finančním světě se kouká jenom, jak co spolu koreluje, pozitivně, negativně, jestliže budou klesat akcie, poroste zlato, zjednodušený pohled, nebo bude klesat hodnota peněz, poroste cena zlata, anebo naopak, tak teda pojďme diverzifikovat, aby to portfolio z hlediska těch jedniček a nul na té výsledovce bylo jako stabilní, jo? Nebo dokonce jako ziskové a překonávalo inflaci. Tak to je jeden významný jako pohled na diverzifikaci, ale ten druhý opomíjíme velmi často. A to je diverzifikace bez ohledu na to, jak se bude vyvíjet cena, ale s ohledem na to, jaký typ aktiva vlastním. Jestliže budu vlastnit pouze finanční aktiva, výpisy z účtu, když to řeknu zjednodušeně lidsky, naposílal jsem do tohohle fondu peníze, do tohohle stavebka peníze, do tohohle penzíka peníze, mám peníze v bance, mám peníze prostě v nějakém korporátním dluhopisu, tak jediné, co ve skutečnosti vlastním, když dojde k nějakému zásadnímu jako problému ve společnosti, to jsou ty výpisy. Tak jsou ty výpisy z účtu. A možná se domáhám z nějakých garančních fondů. Říkám, tady mám to číslo, tak mi něco dejte. Máte, tady to je napsaný, ten papír. Máte číslo, můžete tapetovat. Jo? Tak z hlediska té diverzifikace je potřeba si uvědomit, že v tom portfoliu mají být věci, které zase dělíte na ty hmatatelná, reálná aktiva a ta papírová. Takže i hotovost a případně ten drahý kov. A samozřejmě ten drahý kov fyzicky, na něm nemáte riziko protistrany. Já když si koupím nějakou akci zlatou, nebo si koupím nějaký certifikát bonusový, nebo jaký jiný, nějakou opci na zlato nebo cokoliv dalšího. Mám tam riziko vypořádání, mám tam riziko protistrany. Povede se to, nepovede se to, bude ten emitent v pořádku, nebude. Přijde nějaký systémový šok, s kterým nepočítali ty procesy, standardy, které byly nastaveny, a zbývá mi v ruce výpis účtu, že mám někde nějaké virtuální zlato. V momentě, kdy máte tu fyzickou cihlu, odnesete si ji, tak ať v uvozovkách vypnou elektřinu a dojde k jakémukoliv společenskému otřesu, vy máte reálnou likvidní kupní sílu ve fyzickém kovu
A navíc anonymně, kterou můžete převážet přes hranice. Jsem velmi zvědav na diskuzi pod tím naším videem. To bude určitě velmi, velmi vrátíte zvědavé. Se k té diskuzi. Udělal byste si čas, abyste aspoň na něco třeba odpověděl, až budu psát? To bych byl velice rád. Určitě, když mě o to poprosíte, rád to jo, udělám. Dám vám vědět, když tam budou nějaké věci, které by chtěli odbornou konzultaci. Určitě. Takže rád to udělám, určitě. Takže samozřejmě z tohohle pohledu já jsem se řekl, pojďme, když už děláme zlato a stříbro, tak ho pojďme dělat filozoficky správně. To znamená pro nás draze, protože kdybychom prodávali něco, co kopíruje cenu zlata nebo cenu stříbra, tak s tím nemáme žádné náklady. To jenom naprogramujeme nějakou věc, kdy jenom pinkáme nějaké účetní jednotky, uděláme si nějaký registr České národní banky, uděláme si prostě nějakou legislativní věc, kterou potřebujeme a pinkáme si jedničky a nuly, nemáme žádné náklady, nepotřebuji v podstatě žádné zaměstnance. Jo, v momentě, kdy taháme ty tuny stříbra, ty tuny zlata, tak je to neskutečné bezpečnostní riziko, neskutečné logistické náklady, ale filozoficky tu investici dělám tak, jak má být, protože zlato je pro vás tou nejlepší pojistkou, pokud ho držíte fyzicky. Mm-hmm. Pokud ho máte v ruce, stejně tak stříbro. Takže ano, děláme pouze fyzicky zlato, pouze fyzicky stříbro. A rád si pár procent navíc oproti tomu papíru připlatím výměnou za to, že mám to klidné spaní, že nemám riziko proti straně. No, filozoficky ta cesta funguje zjevně biznisově, jinak by tady na té knížce nebylo napsáno muž, který Čechům prodal drahé kovy za 10 miliard. Takže ta volba byla zjevně správná. Já bych hrozně rád teďka chviličku, aspoň bychom mohli se bavit o vašem osobním příběhu. Můžeme? Povídejte. Aby proběhla vzdálenost od Pavla Ryby před 20 lety, po toho vyfoceného Pavla Rybu tady na titulu knihy, která kromě jiného ukazuje příběh jednoho velkého úspěchu, tak se něco muselo stát. Synek z bohaté rodiny, krásný kapitál do začátku a řekl jste si, tak do čeho já ty prachy dám, do zlata. Tak to úplně nebylo. Jak to bylo? To bylo to jinak. Já mám velké štěstí, že mám velmi inteligentní rodiče, velmi sečtělé. Část naší rodiny byla spojená s Dizentem a s Chartou 77, takže jsem... Tak to jste asi úplně prachatí nebyli. Takže jsme úplně prachatí nebyli a pocházel jsem z prostředí toho, kdy se u nás hodně četlo, hodně mluvilo, kdy se hodně bavili o tom, že je potřeba být jako pravdomluvné a zastávat se principů z nějakých svobod a zodpovědností, že v tomhle prostředí jsem vyrůstal. Děkuju za to zejména tátovi. A když u nás byli ty rodinní známí a příbuzní, tak to byli často právě chartisti nebo lidi, kteří se aktivně podíleli na Dizentu. U nás se i spousta literatury nějakým způsobem rozmnožovala a šířila. Takže malý Pavlík přebaloval knížky ze 68 Publishers. Opravdu to tak bylo dělat? No, to bylo až jako při období těsně před revolucí nebo před revoluci. Jinak samozřejmě ty věci nemůže zase, nemohl táta dělat tak moc o Katě, protože to riziko toho, že dítě se prořekne ve škole, je prostě extrémní. Ano, ale když už jsem byl jako relativně větší, už mě bylo okolo těch 10 let, což bylo relativně krátce před tou revolucí, já jsem se narodil v roce 78, tak už jsem jako věděl, co táta píše za knihu, proč ji píše, proč je ten autor zakázaný a prostě byli jsme v tom dentý komunitě. Takže to je fantastický. Tatínek je pro mě vzorem ohromné jako osobní statečnosti a vzdělání. V dobách své slávy měl mnoho tisíc knih, byly vlastně všechny místnosti, kromě jedné nebo dvou v našem rodinném domě v Rakovníku, jsou plné knih a táta je všechny přečetl některé mnohokrát. Takže jsem z tohohle prostředí pocházel, jinak jsou to lékaři, takže jsou to velmi jako vzdělaní lidé, takže já jsem dostal dobrý základ v tom možná genu, možná jako v tom zázemí. Vy jste se dotkli jedné věci, že pro vás táta vzorem, to mi zavání něčím, co mám jako rád a mám pocit, že to v naší společnosti chybí, protože to hodně těch 40 let toho komunismu jako narušilo, vědomí kontinuity a odpovědnosti k té kontinuitě. Máte v sobě ten, já musím pokračovat dál v tom tátově stylu, přece nezradím jeho dědictví, můžeme to takhle i pojmenovat? No, nevybral jsem si obor, který rodiče chtěl, abych si vybral, což byla medicína, takže v tom jsem určitě jakoby nenavázal na tu kontinuitu, ale bylo to proto, že já jsem viděl, jak strašný život jako lékaři musí vést, že zejména v té divoké transformaci toho lékařství, té medicíny. Je to prostě obor, který je špatně nějakým způsobem manažovaný, špatně je řízený. Prostě není to obor, kde prostě bych jako chtěl být z hlediska toho, že já jeden z významných mých životních hodnot je opravdová svoboda se zodpovědností a jako lékař nemůžete být úplně svobodný. Vy máte definováno vyšší odměny, máte definováno veškeré ty procesy z hlediska těch pojišťoven a podobně. Takže když jsem jakoby viděl, jak moc máma zejména potom měla soukromou praxi, táta šel do invalidního důchodu, jak moc zdřela, jak moc jako to bylo marný z hlediska jakoby toho. Ale dělala, ona to měla jako poslání. Takže v tomhle tom jsem jakoby v úzovkách zradil.
medicínu jsem si nevybral, ale z hlediska toho, co mi táta předal, vždycky mluvit pravdu, vždycky být jako otevřený, vždycky být jako férovej, nepřisluhovat tomu systému. Ne, nenastavovat mu prostě záda jenom proto, že se chci někam dostat, tak teda zkousnu to, že je správné říkat, že něco je správně, že to správně není, anebo naopak, tak to si myslím, že mi předal. A dostal jsem 18 000 korun, když mi bylo 18. Promiňte, to je, až do toho vstupím, tohle je velmi důležitá věc, proč to říkáte, protože já si myslím, že spousta lidí má se slovem obchodník spojenou charakterovou volatilitu, abych to takhle řekl tím ekonomickým jazykem. Jakože kdo obchoduje, tak prostě kecá, protože chce prodat. A ve chvíli, kdy vy teďka tady říkáte a vážete to k rodině, k tátovi, a říkáte, že pro vás hodnoty jako nelhat, jako být poctivý, jsou důležité, tak to je velký prohlášení, to je veliká věc, kterou vlastně jako obchodník říkáte. A je dobré, a jsem rád tomu, že to říkáte. Jako to jsem jenom chtěl zdůraznit. A teď pojďte dál. Já možná odlišu, to je velmi zajímavé téma, já odlišu možná ještě dva pojmy. Já odlišu prodejce a obchodníka. Mm-hmm. O prodejce je někdo, kdo prostě chce něco prodat, často za účelem dosažení nějakého zisku, klidně krátkodobého. Často se to bohužel děje na úkor toho klienta nebo toho zákazníka. Taky ty prodejci, taky ty šmelináři, že jo, tak to je jako je něco, co tu konotaci v nás jakoby může navodit. Já profesi obchodníka vnímám jako profesi, která je extrémně zodpovědná, protože když děláte obchod jako řemeslo, když ho děláte jako poslání, tak obchod je o naplňování potřeb toho vašeho klienta a zákazníka. Ne mu něco vnutit, protože něco potřebujete prodat, nebo za co největší marži nebo zisk. A jedině tehdy vlastně vzniká vazba mezi tím klientem, zákazníkem, firmou, odběratel, dodavatel, která je dlouhodobá, která je trvalá. Mm-hmm. Je to v zásadě budování vztahu a důvěry. Nic jiného to není. Já jsem řadě klientů odmítl prodat zlato nebo stříbro, protože se to pro ně prostě nehodilo. Nebo k tomu měli takový přístup, že bych nechtěl, aby to zlato prostě vlastnili. No, čistá spekulace na úvěr nebo něco podobného. To radši prostě nevydělám ty peníze, protože filozoficky, hodnotově by jsem z toho neměl večera radost. A vrací se mi to. Já prostě, že spousta lidí má igelitky, já nebudu nikdy prostě prát peníze, že jo, chodí prostě, hele, já bych potřeboval tady igelitka, dej mi. Prostě nedám. Nebudu to dělat, protože... Fakt, když k vám přijdu s igelitkou, ve které bych měl milion, já teda, to není moje situace, ne, ale kdybych přišel, tak mi řekl, tady zlobu se, ne. V keši takhle toto ne. Nám jakoby zákon v keši dovoluje nějaké transakce dělat a my jsme si dokonce vnitřním auditem ve firmě stanovili, vnitřníma standardama, že budeme přísnější než ten zákon, takže za hotový je možný koupit nějaké drobné dárkové předměty, nějaké drobné mince. Ale i ten limit, který by nám v hotovosti umožnil zákon přijmout, prostě nepřijímáme ve zlatě ani ve stříbře. Nechceme jako to dělat, protože já si myslím, že právě to, že ten biznis stavíte udržitelně, transparentně, dlouhodobě, je to, proč je ten biznis tak úspěšný. Mm-hmm. Spousta firm to v České republice třeba dělalo nebo dělá a nejsou tak velký jako Golden Gate. Jo. Takže já vnímám profesi obchodníka jako někoho, kdo buduje vztahy a kdo buduje důvěru. A jedině v prostředí důvěry a vztahu vy jste schopen rozvíjet projekty, které jsou nadčasové. Mm-hmm. Jakmile to je krátkodobě prodám, abych vydělal, a je to na úkor toho druhého. Ten druhý zase musí chtít nechat vydělat mě, že? Proto se nebudu nikdy podbízet nějakou cenu, která mi neumožňuje dlouhodobý rozvoj. Zdravý obchod je prostě zdravý obchod win-win. Aspoň nějakým měřítkem. A musí být tvořený na úrovni toho, že sdílíme alespoň částečně nějaké vidění hodnot nebo světa. Takže i třeba ty moje přednášky nebo komunikace jsou někdy jako velmi, řekl bych, jako názorově vyhraněné. Protože já chci vyslat do světa, jak ten svět vidí, nebo jak si myslím, že je něco správného nebo nesprávného. Beru to, že se s někým nestotožním a nezhodnu, pak vlastně by nebylo správně, aby byl mým klientem. A naopak, kde se shodnu, tak můžeme tvořit něco víc, než jenom to, že si koupil zlato nebo stříbro. A díky tomu jste schopen propojovat společnost a posouvat ji dopředu. To je taky věc, která není obvyklá. Je zažité takové to, to je biznis, nic osobního, obchodu s kýmkoliv. Kdo zaplatí, tomu prodám. Vy ne. Vy to snažíte se mít prostě tak, že opravdu nějaké hodnoty musíme sdílet, měli bychom si být něčím blízcí. Přijde mi to správný. Vrátím se k tomu, 18-letý Pavel Ryba dostal 18 000 korun. A s tím jste začal něco dělat? Podnikat už tehdy? Já jsem začal podnikat už při střední škole, což v té knize taky zmiňuji, děkuju moc
mě třídní učitelce a ředitel na střední škole, že mi to umožnili, protože museli mi tolerovat nějakou míru toho, že jsem občas ve škole chyběl, abych mohl už podnikat. Já jsem podnikal v oboru, který jsem studoval. Já jsem studoval zahradní architekturu úpravy, takže já jsem začal dělat zahradní úpravy, zahradní realizace, realizoval jsem desítky zahrad. Takže manuální práce se nebojíte? Tyhle ruce umí držet krompáč. No, nejenom unci zlata v rukavičkách. Tyhle ty ruce vybudovali možná 30-40 zahrad v České republice. Jo, jo, jo. Takže já jsem si hned udělal živnostenský list ještě při škole. Před maturitou jsem prostě začal podnikat, což mi umožnilo těch 18 000 korun, protože dostal jsem je v lednu, protože mi v lednu bylo 18. Takže v únoru jsem koupil za asi 16 000 korun značkovou špičkovou profesionální motorovou pilu a potřeboval jsem se na ní vydělat, takže ještě do toho března, dubna, kdy se dá kácet, kdy se dělá rizikový kácení stromu a podobné věci, do kterých se firmám nechtělo různě slaňovat a podobně, tak jsem na tu pilu vydělal jsem nějakých 20-30 000 korun navíc a investoval jsem je do prvního nářadí, abych prostě byl schopen rozjet zahradnickou firmu. Je fakt takhle postupně. Takže postupně. Zahradnická firma vydělala a vy jste pak ty prachy vzal a ušel. Řekl jste si, jdu do zlata. Bylo to v pohodě. Pak jsme se s kolegou, s kterým jsme tu firmu založili, prostě rozešli. Já jsem mu tu firmu odprodal. Rozešli jsme se vlastní cestou. Pak jsem měl období, kdy jsem si pusu nabil, kdy jsem zkrachoval v podnikání. Máte i svůj fuck up za sebou. No jasně, samozřejmě. Tomáš Studeník dělá krásnou konferenci Fuck Up Night, kde se schází lidé mnohdy velmi úspěšní a říkají svoje největší průšvihy. Měl byste co vyprávět. Takže v té knize, která je teda formou knižního rozhovoru, trošku se jako prolíná ten příběh tou knihou, kde ale hlavní věci jsou ten měnový systém a vůbec, jak se zorientovat v té dnešní společnosti. Investičně ten... Centrální kapitola o cyklech bohatství. Tak, takže ta kniha je hlavně jako o tom, jak v té dnešní době se zorientovat o selském rozumu, abych mohl úspěšně tou dobou proplout, ale prolíná se tím ten příběh, takže pak jsem skončil v oboru, který byl velmi úzce navázán na stavebnictví, chlazení, klimatizace, technická izolace, takový menší velkou obchod jsem si udělal a přišla krize roku 2008 a tam jsem zkrachoval. Samozřejmě druhotná platební neschopnost, velká část nezaplacených faktur. Měl jsem nezahedžovaný skladový zásoby za několik milionů korun měděných trubek. Měď se propadla o 60% v roce 2008 v té hypoteční nemovitostní krizi. A tam se zrodil ten nápad, jak založit Golden Gate, protože mě neuspokojovaly ty výroky těch politiků a centrálních bankéřů. Když jste si pustil tehdy média, podíváte se na záznamy, tak v těch debatách ty elity toho národa říkali, nedalo se z krizí čekat, nepředpokládali jsme ji. Někteří dokonce říkali, modely s ní nepočítali, nemělo dojít k tolika souběhům současně, aby se zhroutil ten trh sekuritizovaných dluhopisů. Problém je, že spousta předpovědí je retrospektivních. Stalo se toto, tak se extrapoluje to, co se stalo, ale ona ta budoucnost většinou přijde s nějakou třetí cestou. A teď, když jako tohle jsem jako poslouchal v těch médiích, já jsem relativně hodně četl, táta mě k tomu vedl, docela jsem si myslel, že jsem ekonomice rozuměl, nerozuměl jsem ekonomice, myslel jsem si, že ji rozumím, ukázalo se, že ne, protože jsem zkrachoval, tak mě to velmi znepokojovalo a říkal jsem si, ti lidé jsou kombinací dvou věcí. Buď to kecaj a věděli, že něco centrálně není správně a že nějaká krize přijít musí, ale někdo je platil, něčí chleba jedli, tak museli tu píseň zpívat. Nebo jsou opravdu upřímně zaskočení a nečekali to. Ale pak je napováženo, jestli jsou to odborníci, kteří, když řídí tu celou ekonomiku, všechny ty procesy společenské, ekonomické, finanční, monetární, jestli jsou vlastně odborníci v pravém slova smyslu. Což ani jedna z těch variant, která jim moc nelichotí. Ani jedna, jako, to není nic proti těm lidem, to zdůraznu, nic proti těm lidem jako jednotlivcům, ani jako skupině. Je normálně to velmi těžký obor, že ekonomie, to je velmi těžký obor, protože prostě není exaktní, jo? To není jako matematika. Takže samozřejmě, a dělají z toho matematiku, díky čemu jsou vzorečkem schopni obhájit zvěrstvo, že? Monetární politice. Takže jsem si říkal, co z toho je větší průšvih, jestli lžou, nebo jestli teda se mýlili a nedopočítali všechny proměny, nebo je to někde uprostřed ta kombinace. Tak jsem začal číst klasický ekonomický díla, klasický autor. Dostal jsem se k rakouské ekonomické škole, která mi je velmi blízká, byť je často zatracovaná, teď se dostává trošku konečně do popředí zase z hlediska toho, že to je, já říkám, ekonomický směr srdského rozumu. Takže k tomu jsem se dostal a rakouská ekonomická škola velmi úzce řeší měnové uspořádání a napadá ten systém moderního centrálního bankovnictví, který vytváří ty bubliny na těch aktivech,
ty ekonomické nepřirozené růsty v ekonomice, které jsou střídány těmi krizemi. A logicky jsem se dostal ke zlatu, k tomu, že krize se dají docela předvídat, že mají nějakou logickou základ, příčinu v té měnové politice, v tom měnovém uspořádání, v dluhovém cyklu a podobně. Takže k tomu jsem se jakoby dopročetl a říkal jsem, no jasně, vyndali z toho zlato, zmanipulovali ten systém tvorby peněz a peněžních jednotek, díky těm už utvrhli ten svět do budoucna, dokud někdy k nějaké reformě toho měnového systému, do období, kdy to bude jako maniodepresivní syndrom, nějaký maniodepresivní stav. Prostě nahoru, extrémní boom, jo, nízká nezaměstnanost, růst mest, propad. A bude to, se to střídat nahoru vlastně, a dolů. To je ono. Tím jsem začal. A tohle to jsem si v tom roce 2009-2010 pročetl a řekl jsem, no jasně, investičně je potřeba začít diverzifikovat, vyndali se z majetku, z portfolia, z měnového systému zlato, udělal jsem si průzkum trhu, méně než 1% populace nějaké zlato vlastnilo. Měli by ho mít všichni z nějakého úhlu pohledu. Je zajímavé, že jsem nenašel ekonoma, který by řekl, že zlato nemá být v portfoliu. Všichni říkají 5%, 10%, něco tam má být, prostříčka příhodu, ale nikdo to nedodržoval. Tak jsem si říkal, máme tady přes 6 bilionů, tež přes 6 tisíc miliard úspor v bankovním systému a finančních aktivech. Méně než 1% populace má zlato. Všichni by ho minimálně z 5% měli vlastnit. To vám potvrdí každý ekonom. Nikdo to nedělá, protože to není v zájmu státu, v zájmu bank, v zájmu finančně poradenských skupin, aby se zlato prodávalo. No prostě za prvý ty ho musíš začít kupovat a za druhý ty musíš vytvořit systém, aby si ho umožnil koupit co nejširšímu množství lidí. Jenomže oni si koupí něco, co chtějí. Jenomže oni o tom nic neví, protože se do zlata neinvestovalo v České republice do roku 2008 a vy narážíte na absolutní vakuum. Ty lidi jsou neinformovaní, nevědí, takže jsem hledal takovej komunikační kanál, obchodní přístup, obchodní model, komunikační vzdělávací model, abych začal dělat vlastně edukaci a tvořit úplně nový obor. Ten obor téměř neexistoval v roce 2010, kdy jsem se do toho oboru pouštěl. Abych dokázal změnit myšlení té masy a ty začaly říkat, jo, 10%, 15%, 20%, 5% toho majetku v tom zlatě chci mít. Jak se k tomu dostat? Všichni si mysleli, že to pouze pro bohatý, nemám milion dva, nemůžu si to koupit. Tak jsme na to vymysleli systém spoření komoditního účtu, že i od 500, 1000 měsíčně pro tu nižší střední třídu je možné si do toho spořit jako do penzijního fondu, do stavebního spoření, do podílového akciového fondu nebo do něčeho podobného a padají vám z toho cihly zlata, cihly stříbra, které si odnášíte. To je krásný baťovský příběh. To je taková ta historka, že se vrátil nějaký obchodní cestující od Bati a říkal, byl jsem v Indii, tam nemáme šanci uspět, protože tam lidi nenosí boty, tam jsou všichni bosí. A Baťa ho okamžitě vyhodil a říkal, to je opačně. Jestliže v Indii lidi chodí bosí, tak my je musíme naučit, proč je dobré mít boty. A v tu chvíli se nám tam otevře obrovský potenciál všech Indů, kteří si můžou koupit Baťovou sandálu. Západní Evropa, která začala investovat do zlata vlastně v 70. letech, potažmo v 90. letech dál investovali, je tam na to větší tradice, i tam ty firmy existují prostě od 70. let, tak je promořena zhruba z 15 až 20% tím zlatem. My jsme se dostali letos už někde ke 2% populace a nemají teda většinou na investování ti lidé. Takže máte taky velký potenciál. Takže my máme ohromný potenciál růstu a samozřejmě, jak tady jsme už jako stabilní firma, konzistentní firma, transparentní, zveřejňujeme obchodní výsledky, děláme extrémní množství edukace v podobě té veřejnosti, Vyšehradské fórum. Vemte si té konference, která vždycky probíhala v kongresovém centru, letos bude poprvé online, protože to s covidem nejde udělat. Ale my jsme byli poslední dva ročníky schopni dostat odpoledne po práci, kdy si lidi zaplatili vstupenku, a ne za 30 korun, na ekonomickou konferenci, kdy mimo jiné třeba pan profesor Bárta i jako historik tam vystupoval, propojíme tu ekonomii s tou historií, to je strašně důležitý. Spoustu zajímavých lidí jsme na tu konferenci dostali, proběhlo už minimálně 7 ročníků. Tak tam bylo 1700 lidí. Já chápu, že půjdou na koncert, ale že půjdou na ekonomickou konferenci, aby se dozvěděli něco o ekonomice, o investicích, o historii, o souvislostech ve společnosti. Takže to mi přijde prostě fantastické. Děláme různé cykly přednášek po vysokých školách, po republice. Takže ta edukace podle mě mění myšlení, souvislosti, díky čemuž lidé mění své návyky a jsou schopni být zodpovědnější, svobodnější společnosti. To znamená, tady to prodat Drahékovi za 10 miliard, vidíte, že za 2, za 3 roky může být knížka, kde tady ta číslovka bude mnohem větší. Já si myslím, že letos by tam na konci roku bylo už nějakých 12-13. Letos budeme mezi 3-4 miliardami korun. Jenom za letošní rok.
A osobně si myslím, a ten můj cíl je, že jsme schopní prodat zlato Čechům v tom cílovém stavu do těch 5 let, kdy ten boom jako na zlatě asi bude, pak bude správné zlato prodat, zbavit se ho z části, dopodvážit to zlato v tom portfoliu a jít do těch levnějších nemovitostí po krizi, levnějších akcí do krizi, po krizi do zdravých, udržitelných dluhopisů s rozumným výnosem, tak si myslím, že ten cíl bude někde mezi 30 a 50 miliardami korun. To je reálné. Já se vás na to musím zeptat. Kolik je tak provize při prodeji zlata, když je člověk obchodník? Jsou to nízké jednotky procent, 1 až 2 procenta. Jo, jo. A poslední věc, na kterou se vás taky musím zeptat, protože to nenapadlo mě, ale jednoho z kamarádů, o kterém jsem vedl řeč, že spolu bude natáčet, kdy on říkal, jasně, jakmile se veze živý zlato, tak se kolem toho prostě rojí chlapi s bouchačkama. Máte i nějakou vlastní armádu? Nebo přišli na vás výpalníci? Dostáváte se na ten hraniční bod, kdy najednou k vám přichází ta zločinecká skupina lidí a vy se musíte nějak bránit? Musím to zaklepat, zatím zločinecká skupina nepřišla. Zaklepejme jednak, to fakt, jo? Jednak proto, že máme nastaveny extrémně dobře bezpečnostní limity, které nás nastavovaly nadnárodní společnosti. Důležité je, že my kov jako neuschováváme, takže my ho máme relativně málo. To všechno jako jde k těm klientům ven. To je strašně důležité. Takže to je to diverzifikováno, ty procesy nastavila nadnárodní společnost, jak s tím zlatem zacházet. A já sám třeba jsem v našich trezorech nebyl. Já tam mám vstup zakázán. Protože nemám prověrku, nemám tam co dělat. Takže já to ani nevím, jak to vypadá. Takže to je první věc, která je důležitá. Druhá věc je, využíváme samozřejmě největší světovou bezpečnostní agenturu na veškeré ty transporty kovu, takže to je další věc, kterou je prostě potřeba zdůraznit. Třetí věc je, nepotkáváme se zločineckými lidmi, protože s nima neděláme kšefty. Kdybych přijímal ty igelitky, tak se ten svět začne spojovat. Z ty kriminálního živlu, jo, který někde prostě šedá ekonomika, praní peněz, prostituce, krádeže, tak logicky se ten svět začne propojovat, takže u nás takovýhle zákazník nekoupí, protože my ty prachy prostě nikdy nepřijmeme. Takže my se nepotkáváme. A zatím k nám nepřišel zločinecký politik, který by chtěl tu firmu znárodnit a ukrást. Takže tahle ta forma zločinu ještě neproběhla. Říkáte ještě, tak tím se vracíme i k tomu začátku, k těm černým obavám. Pane Rybo, já vám mnohokrát děkuji za tenhle rozhovor, co jsme spolu mohli vést, za vaši otevřenost, děkuji. Jak jsem říkal, odkaz na knížku, odkaz na Vyšehradské fórum a odkaz na váš YouTubeový kanál bude v popisce pod videem, takže kdo chcete víc informací, můžete. A já vám přeji, aby... No já si moc nepřeji, aby se vaše předpovědi vyplnily, ale přeji vám. Já si to taky nepřeji. Já bych rád, aby zlato už nerostlo, já bych rád, aby jsme nebyli tak úspěšná firma, protože by to znamenalo, že budeme ve společnosti řešit méně problémů. Tak to si přejeme všichni a buďte zdraví. Moc děkuji.